to slyšel. Takže zdravíčku dáme a pánové, vítám vás u další části na Stalker Clear Sky. Pardon, skytovka. To je, v setě jsem si budem nasil, že jsem tam svý krám řadili v jednom průle, takže zů. Dámy a pánové, já jsem v noci nemohl chusnout. No, nemohl chusnout. Ale včera jsem... No, ale takhle, já chodím spát kolem půl jedenáctý nebo jedenáctý kvůli práci. No, tak asi v jedenáct jsem si říkal, že bych se mohl troška kouknout na to. Kde jsou tady nějaký anomálie? A... Jestli jsou tam nějaký překvapení pro nás. Po těch anomálích. Samozřejmě víte lidičky, že my jsme artefakty. Hele, tady už to máme otevřený, to je super. Hned to využiju. Zjistil jsem... Co to je? Kvůli, tady to stojí, tak proč ne, že? Dámy a pánové. Jakož musí dát bacha, když se tady pohybuje tam ta debilní bestie, co je neviditelná. OK. Hele, co jsem tak jakože tak pozoroval. Co jsem tak koukal, tak by tady měla být někde... Kurožír zase, neříkej, jo. To mě tak strašně děsí, ta pičovina. Tady v té elektrické by měla být. Pojď mi. No, máme, super. Vidíme, dělej. Jo, ty další na ty výdrž. Nice. Jako tu snad potřebovat nebudeme, vole. Tyve, tak tady jsme skalený jak bláznit. Hej, tam vůbec byl ten? Mutant, to bude ten neviditelný debil, podle mě. Dopadně F5. Za chvíli bychom měli dorazit do toho. O kurva. To je? Lidi, to je křivák. Čum, tak jak nám spadla ta radiace, ne? Já jsem si dal ten antirad, nebo to bude tady nachlastený jak dobytek. Wow. Teď jsem měl pocit, že jsem tam viděl nějakou osobu, ale v pohodě. Asi mi už jebe. Ty krávo, lidičky, jsme našli křiváka. Dalšího křiváka. O prdele. Tak mě to zabije třeba. Jo, nic neděje. Nás to naloudu. Hejčky, křiváka jsme našli. Kámo, to je... Teďku máme minus 8 radiace, to je super, to můžeme mít další artefakty už na sobě. Ježišmarja. Říkejte mě, přestal pracovat stalker, tak se ho pustíme znova. Nic se neděje, měli jsme to uložený, měli, takže... Tam, že o žádný data nepřijdeme, stalker je spuštěný během chvilky. Kámo, ale to je důležitý, že máme prostě... Máme křiváka dalšího, nice! Takže můžeme mít teďkon... Jednoho křiváka, dva křiváky... A dva... Dva dobrý artefakty a jeden takový průměrný. To jsem teoreticky mohl mít. Pokud dobře počítám, jakože. Máme ho na sobě, máme ho na sobě. Počkej, já nemám vůbec měřič. Per metr. Co to je? O, max váhu 30 kilo. Tu si děláš prdel ze mě. No do prdele, ježišmarja.
To nevadí, kámo, co jsme to našli. A tady jsme že nic není, jo. Že tady to byly jakože... Co mě tři lokace. To už nic není. Kámo lidi, ale to je mega tohle, co jsme našli. Počkej, musíme troška teďkon udělat pár propočtů. To je mě důležitý. OK. To ne. Máme teda... Tak, máme teda minus 8 radiace, jo. Minus 8 radiace. 3. 6. Takže jeden za dva ještě potřebujeme. Jeden za dvě radiace můžeme mít. Zdraví plus 4. Co to je? Čum ty na to? Čum ty na to? Já krváci. A mě to obnovuje životy. Co ti je ve? Já můžu krvácet a mě to je úplně jedno, ty vole. Že krvácím. To je ujetý. Zbohem obvazy, ty vole. Zbohem obvazy, ty vole. Fakt. Máme teda dost zajímavý věci, ty vole. Dost zajímavý věci. Opálení, na co se na to se DPS, vole. Je to krvácení, když už nám je jedno, že jo, jestli krvácíme nebo ne, lidičky. Tady to vypadá dosti slibně. Líčky, mám se sem zpět a tady něco potřeboval. Každopádně, co máme vlastně za útkol? Promluvte se si s velitelem stanoviště. No vole, kde je tady nějaký velitel stanoviště? Počkejte, ono když tady máme tady to, tak se nám to ukáže. Jo, jenže já nevím, kudy jsem to. Do rudého lesa, vole. Na smetiště. K Jantaru. Kamo, ne, tady to je podle mě bug, ty vole. Že prostě tam se dostaneme, ne na smetiště, ale k tomu normálně, sem. Že jak jinak se tam dostat, vole? K armádním skladištím? K armádním skladištím. Tak, ale teďka mě fakt jako zajímalo, kde nás to vyplivne. Se nás to vyplivne na smetišti, opravdu. Hej, co ti jebe? A kde? Kde na smetišti? Do rudého lesa, aha. Ale můžeme zajít sem, zase beru tu kořic, a se mi tady furt neukazuje, vole. Se tam budou nějaký sračky, vole. Co je tady to? Přítel, dobrý, to je povinnost. Ahoj, povinnost. Tady máme nějaký tady ty zajímavý. Fůha. To může normálně volat. Fůha, ty krávo, to byla kořist, ty vole. Velikost zásobníku plus 4 munice, plochost křivky 50, přesnost 40, zpětný ráz minus 20. Cože? Plus 4 munice. Plus 4 munice, plochost křivky 50. Plochost křivky 50, přesnost 40%. Přesnost 40%. Zpětný ráz minus 20. Skurva. Akorát, že tady to mám lepší tu. Kurva. Co ti je? Kámo, oni to vůbec to samou zbraň. Hele, kudy mě to schválně vede? Kudy mě to vede? Ta šipka, víte, co kam mě vede? Kam mě vede ta šipka, ty vole? Na smetiště.
Jako ze smetiště jsem cesta, já nevím, jestli tady tu, aha, tam to asi bude možná projít. Akorát, že to ještě nemám třeba objevený. Tak nám to vlastně neukazuje, že by tam něco mohlo být. To je paráda, můžeme sprintovat neomezeně. Nevadí nám krvácení. Ani ta radiace nám jako nevadí, protože se nám dobíjí životy tím artefaktem, ty krávo. Co my tam máme teda? Tady ten. Koblížek, zdraví no. Co ti jebe, kámo. To je dosti vymazlený. Ale tam nás i ta šipka směřuje. Tak uvidíme, se nás tady nechají projít. Čau, borci. Třeju sem. Jo, tak šipko, ty vole. Nemůžeš najít cestu. Co ti jebe, kámo? Jo. Kolik máme prachu? Jakž takž máme prachu? Nechal jsem tady nějaký prýma náboje, nebo tady nějaký donate box není? Jo, tak to asi ne. Co mě páči. Kde je ten teleporter od nich? Tamhle, na střeše. Už uhněte, ten, že tady hodí ten dolů, ale... Jakože tady to co je? Že se tam... Aha, nic. Počkej, tady to je teleporter. Koně můžeš zavést. Ježišmarja. Agroprom, smetiště, rudý les. Jestli nechce chodit lidi. Já jsem, vím, že jsem Mardor tratník velký, ale nic tam fakt nechce chodit, ty vole. Taková vzdálenost, ty vole. Taková vzdálenost, přece to nebudu cestovat. Přece nepůjdu pěšky, to nám zachrání ještě pár minut dílu. 10 minut, ve, že nemusím cestovat. Aha, ona mě vysvětlil tady u brány. V pohodě. Já mám pocit, že prostě tady, no, tady se dostane k těm armádním skladištím, sice je to taková fakt jakože divná cesta. Takže nevím, kudy se tam ty vede, logicky podle té mapy, jako jestli takhle s oklikou. Já to radši po cestě, než že tady něco vyleze, ty jo. Já si nějaký šustnatec, co má. Tak vždycky šustí to listí a na vás skočí, to je úplně nic hovno. Vždycky leknu někde byl. Hola, nice, to se hodí. Nice, to se taky hodí, tu vodku už nechci. Přestaň šoupat nohama a začni mluvit. Co, já si myslím, že mě někdo vyslýchá teďka, ty vole, říkám ty vole. Tak se jdem podívat, teďka já mám myslím, že tady to bude, že tady to bude ono, že to bude v pohodě. A hop, jasně. Tak, jako jsme měli dojít k těm armádním skladištím. Tam, kde ve Shadow of Chernobyl sídlí. Kde tam sklídí? Kde tam? Svoboďáci tam jsou. Pokud vím. No, ty vole, oni tady jsou už i teďka, ne? To mě se fakt dobíjí ty životy, vole. Musím říct, že to slovo granát, vole. Aha, už mám granáty. Mě se fakt dobíjí životy, ty vole. Co ti je, ty vole? Jízdy mě se dobíjí životy. Jízdy, vole, máte na mě. Na můj kalech, ty vole, který vůbec se neumí trefit. Co ty máš, ty vole? To vojíme, jak ty jejich exoskeletony, vole. Já se dám trojku. Myslím, že ta trojka bude dobrá. Musím mu dát Night Vision, protože s tím Night Visionem vidíte podstatně víc.
Co, s čím si dá? Mají snajperky, ty vole. Oni docela ubíraj. Tak, pohoda. Hedičkej, konce jednoho po druhém vylutíme. Ty vole, mě to... Já už nemusím používat obazy normálně. Fakt? Z prdele. Co oni nosí za zbraně? Normálně, jo, vlastně tu můj M4, akorát, že... Bez předělanýho, ty vole. Co to je? To je změkčuje krev. To je nechutný, takže se radši obvážu. Co je? Co to mají za zbraně, ty vole? LGI 5K, relativně nová útočná puška švýcarské výroby, je velmi populární ke své přesnosti. Jasně, slabému zpětnému rázu a velké spolehlivosti. Používám munici ráže 5-5-6. Zajímavé. Co ty máš, hochu? Motku, vole. To já ne. No ale to mám aspoň do pistolky. Co to je? To vypadá jak ta, jako je 200 padina, ty vole. Ale nice, nice. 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 A oh, nice, šunka. Teda šunka salámy, že už taky nedoznám šunku od salámu, tyhle. Kámo. Ještě tady toho. Ty nemají ty moje dobrý náboje, ty vole. Já chci ty moje dobrý náboje. Bez toho to nepůjde totiž. Protože jakmile mě dojdou náboje, tak já budu v prdeli, že? Já tady můžu bez nima kličkovat a řezat nožem, ale nebo střílet ty pistolku, ale ta pistolka nemá takový... takovou sílu. No, tady mají ty svoje náboje, vole, připravený pro sebe, vole. A ne pro retíka, který s ním tady přijde a vystřílí je tady. No. Já si myslím, že tady to by se měli, ještě tady toho. Oh shit, on co měl? Aha, tady to SVDčko, nebo co to je. Ale můžeme vzít ty náboje, oni se dají prodat, tuším. Co? Na pohodu. A oni nic nevážej, viď. Mám jako velkou nosnost. Zase tady ty náboje do pistolky, už taky bude dost. Ale jako v pohodě, docela pěkně jsme tady vy to vystříleli. Docela dost jako v pohodě. Tak, pohodka. Kde my jsme vůbec? My jsme tady na vršku. Tady chodí mutanti. A my potřebujeme sem, sebrky se žoldáky ve vsi. A tady ještě je svoboda. Aha, tak ona je tady i tak svoboda. Ne, tady jsou zombíci, aha. Tak nic. Dobře. Sebrky se žoldáky ve vsi. Ojej, abych si přepnul automatiku. A tam v té vesnici, to je jiná vesnice? Ne, to je ona ta vesnice, vole. V tady té vesnici, Shadow of Chernobyl, bylo úplně nejvíc těch vampírů, nebo co to bylo. Zdravím, jakou mám jít? Ne, prostě jsem. Až to se něco hledám, tebe lidi ze stanoviště svobody mi pověděli, že jste tady někde ztratili skupinu svých lidí, co se stalo. Před několika týdny nám přišla důležitá objednávka na vzácný artefakt. Artefakt klientem byl někdo z vrchu, prej velký zvíře. No, samotná akce probíhala klidně. Naše družstvo našlo ten artefakt někde u bariéry. A zrovna když se vracelo zpátky, jak přišlo to velký... Co on je? Frakci žoldák, aha. Přišlo to velký záření. Zjistili jsme, že to nerozchodí. Oni to jako zázrakem přežili, akorát, že potom se nám nějaké v této oblasti ztratili. Máme příklad si najít, aby jsme mohli doručit tu zásilku. Jestli to postrane, žádný klient už nebude chtít se žoláky spolupracovat. Nemůžou být mrtví, záření přežije málo kdo. Sem tam zachytíme útržky z přenosu našeho družstva, ale nedokážeme z nich nic vyčíst. Víme jenom, že se ztratili za bílýho dne a že teď trčí někde v pasti. Možná jde o anomálii nebo o nějaké svinstvo, co se v zóně ještě neobjevilo. Tušíme, co dělat. U statku stojí stará vodárenská věž. Na ní bychom mohli líp přijímat vysílání. Snažili jsme se na ní vlíst, ale zničeně se nás vyskočila, přišla nám bestechně, byla jednoho z našich chlapů a táhle ho pryč. Co to jsme o tom tu zdrhli? To pro mě teda máte zajímavou práci, ale co? Svý kšefty si člověk nevybere. Potřebuju tu skupinu zachránit stejně jako vy. Dobře. Zabij upíra, no ty kokot. Upíry fakt miluju, ty vole. Já jediný, co na Stalkeru nenávidím, jsou upíři lidi. Fuck, já tam jako mít tohle zabít upíra, ty vole.
Ne, asi nebude lepší používat tyto náboje. Zajímalo mi dokonce víc. Ale on se svítí v oči čurákovi. Jaký ten granát? Moment. To mě zaplně nějaký divný prostorový zvuk, vole. To mě zase neoběh, jo? Lidi, já jsem strašně posraný člověk. Joj, Hilfe! Hilfe! Pánové! Pomozte s tím debilem. Ne, po mně střelejte, střelejte po tomhle. Mu tam chudáčka sejme, ty vole. O? Co jí vole, co děje, on ho zabil. Dobrý, tak jsem se teď... To si děláš, prdě. Lidi, ufa. Fuck, ty kokot. Co ti mrdá? Tak to byl jumpscare jak píča. Já myslím, že byl jenom jeden. Tak já už nadšeně, že máme vyhráno, vole. Takže pohoda, ty vole. Fuj, něco mi zastalo srdce, jak jsem se ve klidička, co umlám, já bych to měl asi napsat do komentářů. Že tam bude jumpscare, vole. Já nevím, kolik jich tady je dementů, vole, skurvených. Prostě to rašnu. Rašnu to. Jue. Jue. Doufám, že nemůj chodit potom, bože. Kolik tam je? Přijou ještě psi. Aha, promluv si s lesníkem, vole. Já jsem s lesníkem, vole, já si chcou se dostat živý a zdravej, ty kokot. F5, jo, když tak. Tam schodí jeden dement, vole. Tam schodí skurvený psi, vole. Aha, to mi moc neprospělo. Co to měl hlavou, když budou chtít, ale. A čuráci, se... co mám udělat ještě? Zabij upíra, když tam je 50, vy idioti. Nejde ke mně? Nejde. Upír. Ty vole, kde je ten debil? Čoklové vlezy, já mám spíš čoklové. A toho dementa, vole, neviditelnýho nemám rád, vole. Je to jako bludiště. Mám si idiot. Zlagnu. Momentí kličky, jenom musím něco tedy odepsat kámošovi. Ta je divný, vole. Co fakt lapnu? To je zase! Co ti jebe? Taky zrušující s tou pistolí, ty vole. Hilfe.
Kde je ten idiot? Kudy šel? Šel někde tamhle. Kam šel? Kam šel? Upír. Nice. To byl jsem upír. Toto trvalo. Teď, tyhle, celou dobu nikdo nepíše. Tyhle, a když začnu natáčet, tak musí všichni začít psát, jo, to je taky. Takže říkáte s lesníkem, s lesníkem. To si myslím, že mi nebyl zase takový problém. Vlastně jde jenom tady tudy a pak jenom tam u toho, že jo. Pak jenom vlastně odkračíme pár kroků a jsme v tom jeho baráku, že jo, takže jo, to je jako v pohodě. Lidi víte, na co já jsem strašně zvědavý. Tyve, napište, na co jste ve Stalkerově nejvíc zvědaví, já třeba jsem zvědavý. Na konec hry, co tam bude, nebo jak skončí prostě hra, to mě strašně zajímalo. Ale myslím, že teďkon, myslím, že ve Stalkerovi Clear Sky nejsou jako, že ty tři konce, co byly prostě v tom, že jo, co byly v Shadow of Chernobyl. Tady je, myslím, že je jenom jeden konec, ale i tak jsem zvědavý. Čemu vděčím za to potěšení? Dostal jsem zprávu od Joela, kus radní skladěž, podle všeho velkém záření zkejsili uvnitř nějaký podivný anomálie. Proč se z ní teď nemůžu dostat ven? Vždycky se vrátí na své místo, ze kterého vyšli. Dali mi svoje souzřadnice. Žoldáci ti poskytli opravdu zajímavé informace. Zřejmě jsem měl pravdu. Velká emise, která otřásla zónou, byla tak mocná, že změnila samotný prostor a vytvořila z něj smyčku. Ha, takže něco jako Mobius, to nevím, co tak se čte. Nechoď na mě s těma vědeckýma kecama, profesore. Prostě je tam smyčka. A jdeš kamkoliv, vždycky se vrátíš na původní místo. Takže po emisi stalkeři uvízli v těch prostorových bublinách kolem Limansku a nemůžou ven. No, teď už o tom něco málo víme. Souřadnice žoldáků, frekvence PDA, takže už líp chápu, jak ty bubliny fungujou. Jak mám žoldáky dostat ven z té kapsy? No, před pár dny jsem v bublině uvíznul i já. Tenkrát jsem nevěděl, že je to nová anomálie, tak jsem si fakt říkal, jestli už nemagořím. Lesní mítinky vypadaly povědomně, ale ať jsem šel, kam jsem šel, nemohl jsem najít cestu ven. A pak mi zóna sama dala artefakt, který mi ukázal cestu z bubliny. Říkám mu kompas. Po cestě domů mě přepadli banditi, nechali mě být, slitovali se nad starým dětkem, ale vzali si kompas. Sežeň mi ten artefakt a já vymyslím, jak dostat žoldáky ven. Ne, že jsou zakopaní banditi. Zakopaní. Ti hajzlové si postavili tábor u Rudého lesa. Nahrál jsem ti jejich souřadnice do PDA. Dobře, no. Pravděpodobně asi se můžeš nabídnout. No, tak to ne. Doufám, že tě brzy zase uvidím. Takže no, dětku. Co tu kurva? Mě nastražil to nějaký lákadlo, obvaz tam. Oni vědějí, co já rád. Hele, tak to, teďkon máme jít najít artefakt kompas. Když tady má být. Tak to jo. No jo, zase kudy já se tam dostanu, mě řekněte. Tady jsou takhle ty. To musí jít takhle asi okolo. Normálně tudy asi. Takže to znamená, že mám jít tam. Asi jo. Ojej,
Ajajajajajajajaj. Tak. A tady doprava. A tudy asi neprojdu, ne? Neprojdu? Aha. Myslím, že neprojdu. Takže tedy... Jsou žádný pokotiny, co mě vyděsily, vole. Ty vole, tak co to kurva, kde mám jít, jako? No já páni, já se bohužel omlouvám, ale budu muset skončit dneska dřív. Ale víte co, já to udělám tak, že hned v jeden den vydám dva díly, aby se to nějakou takhle něco udělalo. Takže já se omlouvám, musím končit, mějte se fajn a s tím čus.